Patama Dubbing uvádí dubbing seriálu a je to. Dneska si uděláme burguláš z plechovky. Dáme si tomu housku, tak. Vidličku. Lžičku, to je jedno. A jdeme žrát. A hostina začíná. Hehehe. A dáme do toho kudlou. To prčit, ono to nejde. Ježišmarja, ježiš, to není kudla. Musíme vzít kudlu. Tak. Tady máme kudlu. Ano. To je šroubovák, tyjo. Ježišmarja, hovno. Ty vole, tady to smrdí jak u cikánů. To se nenechám líbit. Hned to jdu utřít. Kýbl, odpadní voda a hadr. To je vše potřebné, abyste vytapetovali. Nebo ještě něco? To nevím. Ok. Sežerem. Ještě jeden setěr. Ježiš, kortete. Tady vole. Tady to je vypadá jako cikánů. Tak, jdeme posilovat. Vytapetováno. Ale musíme to ještě vylepšit. Židličku, kýbl, obraz, tašku, sáček, stůl. Pes. Hadr. Hadr. Ježiš. Tak, pojď sem. Hodiny. Ježiš, to nejsou hodiny. Je jedno. Tak. Skříň. Jo vole. Já jsem včera chlastal. Jako svině. Tak, ještě něco. Tak máme tady všechno. Ježiš, zapomněl jsem košťátko. A košťátko tady máme. Kýbl, lepidlo. Štětka. Papíry, tapety. Tuška. Pastelky. Tak, jedem. Už jedem měřiči. Jedno koště rovná se 1,5 metru a pak 1,5 metru rovná se jedno koště, jinak 8 metrů obvod. Stejný la la la. Umím vůbec počítat matiku. La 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 la. Já si zpívám, ty vole. Ježíš, mě bolí prdel. Tak, a jdeme sedírat. Pěkné tapety. Ježíš, ono to padá. To prdele. Já jsem za vám to údržbáře naproti. Nebo, jak se jmenuje? Ty vole, jak se jmenoval? Ty vole, teď to byl můj kamarád. Pat, už. Ale já si bez něho poradím. Tak. Já si bez něho poradím. Je to stejně debil, hahaha, víš? Ježiš. Jak jenom to bylo ta morzelovka, jdu zavolat, kamaráde. SOS, kamaráde, SOS, prosím tě, bože, ať přijde tě doma. Ty vole, ty jsi kretén. Starý kamaráde. Ty vole, jdeme mastit. Malé lepidlo. Musíme tam přidat vajíčko od slepičky. Přímo od slepičky. Přímo od slepičky. To je na žrádlo. Musíme pozít víc vajec. Tak zamícháme a už je z toho lepidlo. Lepí to jako kráva. Ano, lepí to jako kráva. Ale kráva nelepí. Tak, metr. Tak, vyměříme tapety po 1 metru. Já jsem to měřil po 1,5. No jo, ježiš, ty to plácáš. Ne. Pádně. Ano, toto souvisí.
musíme něco udělat. Hezky tam naplácáme. Tak, a ještě něco. Hezky to tady naplácáme. Zalepíme ty... Jezus, ono se to roztrhlo. Já jsem breakdance. La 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 la. Kamaráde, máš to? Ne, skurula se mi ruka. Amputuj mi ji, prosím tě, bože. Ne, Mate, ty ne. Bůh, ať mi amputuje. Už jdu, kamaráde. Ty vole, co jsem ti říkal? Ať mi... Ježiš, teď to mám na rukou já. Bože. Rychle, sundej to ze mě. Dolů. Jo. Ono to nejde. Ježišky. Ono to... Do prdele. Umém si ruce. Tak. Čistionky jako prdílka, dětská. No jo, no. Ale představ si, máme to tady posrané ještě více. Co s tím musíme udělat? Jo. Mám nápad. Jo, jupí. Jedím. Máš právo vyříznout mi okno za tento nápad. Ty kreténe, je to můj dům. Vlastně jo. Ty mi nic řezat nebudeš. Opováž se. Ale musíme to vyříznout. Kodla. Ty kreténe, nevyřizuj to. Ale jo. Ty vole, je to lehký jako facka. Za 20 000 je to dobrý. Jsme u věznění. Kde jsou dveře? Tady jsou dveře. Tak, hezky. Tak, šoupni to. Jo. Radiátor. Hodinný stůl. Tak, jdeme žrat. Ano, jdeme žrát. Jupi, hostina začíná. Krásné, vytapetované zip. Ano. Jedem žrát. Ne! Ty kreténe, jeden retardovaný, víš, kolik mi to dalo práce? Sakramental.